Za vydatného deště a přítomnosti velvyslance Španělska byl v Přelouči 2. prosince odhalen poutní kámen označující poutní místo svatojakubské poutní cesty do Santiago de Compostela. Krásné nedělní odpoledne vám všem, vážení přítomní, vážení vzácní hosté, dámy a pánové. Úvodem mi ale dovolte, abych mezi námi přivítala hosta vzácného a výjimečného. Vítáme mezi námi španělského velvyslance, jeho excelenci, pana Angela Losadu. Thank you. Určitě vítám paní Olgu Jankovcovou, předsedkyni spolku Utreja, i její kolegyni paní inženýrku Oženilkovou. Musím prozradit, že tyto dvě dámy mají určitě zásluhu na tom, že právě trasa svatojakubské poutní cesty byla vyznačena i naším městem. But it's a pleasure to talk a little bit about the Camino de Santiago. Ale je to pro mě velká čest, že můžu říct pár slov o cestě do Santiago. Ta cesta vám dá právě tady tohle. At this speed, not in a car. A právě touhle rychlostí, ne v autě. And then you will meet a lot of people, talk a lot of them. A taky potkáte spoustu lidí, budete mluvit se spoustou z nich. And you will find what this path means. A tím právě zjistíte, co ta cesta znamená. Once you get there. Když se tam dostanete. That's it. I think that's the beauty of the Camino de Santiago. It's a non-competition. It's just a way of getting a better experience of things. A to je právě to, o čem je cesta do Santiago. To není závod. Ale to je o tom poznat ty věci lépe. Sešli jsme se u příležitosti požehnání poutního kamene tady v Přelouči, který nám připomíná naše křesťanské kořeny. A upozorňuje, že Přelouč se zařazuje mezi města a obce, které leží na těchto svatojakubských cestách až do Santiago de Compostela. Spolek Utrea, kterým jsem členem a zakládajícím členem, je spolek poutníků, kteří založili, když se vrátili ze Santiago. A mimo jiných aktivit se právě starají o průchozí trasy přes Českou republiku. Přelouče to má jenom 3200 km. Není to tak daleko, musím říct, že když jdete, tak jsou to takové 3 měsíce. Ten kámen tady stojí a myslím, že je velmi důstojný a že když poutník bude procházet Přeloučí, tak určitě bude mít radost a bude se cítit dobře. Santiago de Compostela 3201 km. Všemohoucí Bože náš Pane, ty jsi stále na cestě se svým lidem a vedeš nás do zaslíbené země. Prosíme tě, doprovázej i všechny poutníky na cestě do Compostely a doprovázej na těch našich cestách i nás. Prosíme tě, Pane, požehnej teda všem poutníkům a šťastně dosáhnou cíle své cesty a navrátí se domů posílnění ve víře a obnovení v lásce ze Krista našeho Pána. Amen. A prosíme, požehnej teda poutníkům a požehnej i tento kámen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak až se vydáte na pouť, nezapomeňte se zastavit v Přelouči.